nejdřív potichu. A na pohádku na jeviště dneska půjdem do divadla, sedneme si na sedat, budem koukat z hlediště. Na pohádku jsme všichni. A dneska půjdem do divadla, sedneme si na sedadla, budem koukat z hlediště. Na pohádku na jeviště. A dneska půjdem do divadla, sedneme si na sedadla, budem koukat z hlediště. Na pohádku na jeviště. To je málo, kamarádi. A já tam asi nemám kytaru ještě, předpokládám. Budem koukat z hlediště. Na pohádku na jeviště. A dneska půjdem do divadla, sedneme na pohádku. A jdeme všichni, můžeme si zapleskat, výborně, ať se zahřejeme. Budem koukat z hlediště a na pohádku na úplně nejvíc. Dneska půjdem, sedneme si na co? Budem koukat z hlediště na pohádku na jeviště. Výborně, to si zapleskáme, jo. Takže dneska nebude pohádka, kamarádi, ale pohádku si spolu v rámci programu určitě zahrajeme. Dneska bude